Tohle z toho už není snad ani možný. Teď jsem tady měl zas první minci, signál 18, byla z toho korunka. Vedle toho další signál, to bude taky korunka. No a já když to propípávám, tak tady určitě ještě aspoň jedna bude. Tak nakonec jsem tam vytáhl 4 korunky, z čehož nejstarší, kterou jsem dokázal identifikovat, tak byl rok 1959. Tak jsem se opět podíval na ceny v letech 1960 a za 4 kačky by byly například 2 lístky do kina, nebo 2krát se nechat ostříhat u holiče, základní střih. Pivo v té době stálo 12 korunu 80 čepovaná, takže jen se úplně v klidu 2 Plzně a třeba 2 rohlíky. Takže taková česká večeře. Nebo 3 desítky čepovaný, 2 litry mlíka, 5 vajec. Jako, už to byly nějaký penízky, no. Když to zase přepočítám na dnešní ceny, tak na vesnicích stojí pivo, já nevím, 50 korun plzeňský. Předtím by byly 2, tak to je jako ztratit 100 v dnešní době, no. Asi třeba, podobně plus minus, možná i víc. No, krása. Spokojenost, fakt to padá nádherně.